Ahoj, já vás zdravím u hry The Hunter of the Wild a po delší době se nacházíme společně na lovu. Jak mnozí z vás asi ví, tak je to proto, protože mi přestal fungovat před nějakou dobu počítač a naštěstí se teda dal opravit, dalo se to něco zachránit, bohužel tato hra bohužel tolik ne. Zůstal mi tam 9. level, takže a nemám ani uložený mapy, ty mise nic, takže všechno to musím dělat od znova. Takže mapy vůbec nemám prozkoumaný, prolezlý. Teď se nacházíme na Emerald Coast v Austrálii, kterou mám objevenou asi nejvíc, protože mě z těch map teď asi baví nejvíc, takže tu jsem se tak oběhla, něco mi ještě teda chybí. A co ještě mám prozkoumaný, tak je napůl savana, nebo tam už mám přes půlku té mapy objevený. Takže dneska si zahrajeme tu Austrálii, budeme plnit ty mise, protože já se teď snažím plnit ty mise a střílím, lovím úplně všechno, co potkám, dá se říct. Protože potřebuju nahnat peníze a ty zkušenostní body, abych měla ty perkové a dovednostní body, abych se mohla vlastně za to kupovat. Za ty levely a doufám, že to teda doženu na tu 60 zase co nejdřív, teď jsme na 21. úrovni. Musím říct, že teda dost mě to naštvalo, že jsem byla v 9. levelu, že jsem vlastně ztratila, dá se říct, úplně všechno. Takže jsem vlastně neměla ani náladu tu hru hrát a musela jsem počkat, až ta chuť na to hraní přijde a myslím, že teď už docela přišla, takže myslím, že na čase si ji zahrát. Musím se teda trošičku rozehrát a tak, protože poslední dobou, jak jsem to dlouho nehrála, tak se mi nedaří úplně nejlíp trefovat ty zvířata, ale tak snad se do toho zase dostanu. Jinak tady na tom Emerald Coast mám, ty Austrálii mám připravený dva úlovky, které bych si ráda ulovila. Jeden je tady hned a to je klokan, který je 9 legendární, takže bohužel nepoznám, jakou šanci to má na diamant a jako podle toho hodnocení ty trofé, protože nemám na to ten perk ještě, nebo dovednost, nebo co na to musí být, to ještě musím získat. A potom na mapě někde, teď si přesně ale nepamatuju kde, ale bylo to, myslím, že tady, ale nejsem si teď jistá úplně, nebo jestli někde, no myslím si, že tady to bude, tak tam mám nějaké zdivočelé prase a mělo to podle mě variantu té srsti buď albín, anebo růžový. Koukala jsem, že to je taky vzácná srst, takže jedna z těch srstí to bude. Takže to doufám, že dneska taky stihneme a že to ta nějaká srst bude zajímavá. Každopádně my jako první zkusíme toho klokana. Ty mají místo odpočinku od 6. Já mám teda trochu před 6 hodinou, ale třeba ho tady potkáme hned. Protože já jsem se právě vyplašila, že šli na tu zónu prvé a našla jsem potom, že ta zóna patří k němu teda. Ale ráda se na ní počkám nebo ho zkusím prostě jakkoliv odlovit, protože vlastně teď mám 0 diamantů. Když jsem koukala na tu statistiku, tak nemám ani jednoho diamanta, což mě teda štve. Takže to musím dohnat. Takže jako první klokán by byl super. To myslím, že jsem ještě neměla. Každopádně teda já to asi střihnu, protože nevím, jestli budou tady. Už na tom, na té zóně určitě ještě nebudou. Nebo jestli někde potkám ještě tady. A hlejte, už tady jdou. Tady ta devítka. Měli by mít tu zónu tady, akorát mě jde tak špatně ten vítr, že doufám, že to vyjde. Hele, tady je 6, to jsem ztratila, ta devítka. 110 až 160 metrů. Tak, zatím jsou v klidu. Tady furt mi chodí sambar, podívejte, jak mám blízko. Ale já jdu tady po tom legendární klokanovi. Doufám, že se tam nezastaví. Co ty tady pořád chodíš sem a tam? Počka. Prchá. Takže on mě viděl. Takže super. Teď nevím, kde ta devítka. Ta devítka už asi zdrhla. Mm.
Takže bohužel. No, ty utíkej taky klidně. Každopádně pro tu devítku se teda vrátím ještě jednou. Já jsem se toho bála, že mi uteče, protože přece jenom ten vítr nám jde špatně, takže to... Takže jsem s tím trošičku počítala, že to, že jsem se nacákala, že to nebude stačit. Takže trošičku změna, protože tentokrát jsem našla toho devítkovýho klokana tady, takže oni tady střídají asi nějak tak ty zóny. Každopádně vítr nám asi nejde úplně jako do karet, ale teď jsem ho ztratila. To je sedmička teď, který z nich to zase byl? Tady devítka. Nějakých 180 metrů a teď ještě se musím... On ještě leží takhle špatně zády k nám, tím zadkem, takže takhle ho trefit určitě nemůžeme. Zkusíme se tam nějak přiblížit, ale... Já ty klokany prostě neumím střílet. Neumím je vůbec lovit. Ještě takhle, když si mě lehnou jako zadkem směrem ke mně, tak... Tak to už vůbec nejde, to už jako... Devítka legendární, tady ho máme. Jo, já se zase trošičku tady nacákám tady tím sprejem. A doufám, že to aspoň nějak pomůže. Hele, Kelly, ty si lehni. Tak to je dvojka, šestka, to je taky v klidu. Ty jsou dvě šestky, dobře. Hele, nervózní, nervózní, ajej. Akorát teď jsem úplně ztratila tu devítku. Teď tady mám ještě nějakou lišku. Tak kde je ta devítka najednou? A tady je liška. Sedmička. Teď jsem úplně ztratila toho našeho klokana. Čtyřka. Ale už jsou nervózní, už musím trošičku. Jo, to je ta liška. Kam se mi ale ztratila ta naše devítka? Ty tady vidím samý šestky. Čtyřka. A jakmile si určitě vyndám trojnožku, tak je vyplaším. Hle, nějaká šestková liška. Sedmička, on určitě bude za tím horizontem, ne? Schovaný. Čtyřka, ještě tam je nějaký schovaný, ne? Tak teď jsem buď úplně slepá, nebo nevím. Ale vůbec ho nemůžu... najít. A nechci vyndávat tu trojnožku, protože jakmile vydám trojnožku, tak je vyplaším. On bude někde schovaný. No. Ale když vyndám... No, tak už jsem je vyplašila, že jo. A je tam ta devítka, musí tam někde být, ale... Tu sedmičku jsem nevyplašila, to je zvláštní, že... Ta se ani nehla. Devítka tady, hele, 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 hele. Ne, ale on bude takhle skákat, jo. Tak to ti určitě jako netrefím, jo. No já si tady nechám tu trojnožku, protože vím teda, že musím hledat i tady. A zkusíme to teda ještě jednou. Čekejte, teď mi nejde sem dát. No, šup.
to zase nejde. No, ještě teda kouknu, když vylezu nahoru, jestli něco uvidím. Sedmička ve střehu. Jo, tak tady myslím, že uvidím celkem dobře a zkusíme to teda ještě na potřetí. Tak, já to beru z druhé strany. Máme teda špatný vítr, ale dostanu se k ním líp než z druhé strany. Akorát tady jsem si připravila tu trojnožku, ale měli bychom zrovna toho legendárního za stromem. Takže to zkusíme takhle. Teď ho máme nějakých 170 metrů přibližně. Jo, ale padnu skoro hned, tak doufám, že to neschytala jenom páteř, ale i nějaké důležité orgány. Tak, neběží na nás nějaký klokan rozhuřený? Ne, tady prchá šestka nějaká, takže to už asi necháme, protože ty klokani se nedají moc takhle lovit, když skáčou, když zdrhají pryč. Každopádně my si určitě dojdeme pro tu devítku a půjdeme dál. Ještě bych se ráda podívala na to prase, takže podíváme se určitě na něj. Teď nevím, jestli ten pes zaštěkal jenom, že běží za mnou, nebo že na mě běží nějaký klokan, ale vypadá to, že asi dobrý. Když on zrovna leží tak špatně v té trávě, že není ani poznat, že to je klokán a jdeme se teda podívat, ať to nezdržujeme. A on je to jenom zlatý. On to je troll, takže super, trefili jsme ho sice dobře. Ale takže já se tady celou dobu honím za legendárním klokanem, kvůli tomu, aby to byl nakonec jenom zlaťák a ne diamant. No, takže to se nedá nic dělat, u těch klokanů se to stává podle mě často tady to. A ještě když nevidím, jaký to má vlastně hodnocení to trofeje, tak je to taky takový složitější. No, každopádně vydáme se dál a uvidíme, na co narazíme tentokrát. Tak, tady vidím nějakou lišku. Samce jsem si teda už úspěšně vyplašila a ještě mám za stromem. No, tak uvidíme. Já ty lišky snad nikdy netrefím správně do orgánů, jenom do nějakého svalu, takže uvidíme, jestli půjdeme vůbec hledat. Tam to byl nějaký šestkový samec. Jo, ale hele. Netrvalo to zase tak dlouho, než padla, takže možná, buď to bude nekritický orgán, bych tak jako řekla. Tak, Kelly, vystupuji já, nebo budu potřebovat tebe? A já myslím, že to zvládnu asi já. Nekritický orgán. Ale leží skoro tady, takže to bude asi možná žaludek, nebo vnitřnosti. No, vnitřnosti pánev. Já jsem mi trefila strašně dozadu tím, jak byla za tím stromem. Ale penízky potřebuju. A to bude ten samec, že určitě tady někde. Ne, hele, to je nějaká pětka ještě. Jo, tady jsou klokani další. To bude asi tamto stádo. Osmička mýtická. No hele, jdeme ještě na tebe. Tak, já si přebiju. No a ta už teda nevím. Já směřuju tady k těm dvou úkolům, že bych si je splnila, protože penízky za to budou a chci to nějak všechno dohnat. O co jsem přišla, takže tak, ale ta liška to asi fakt trefila jenom, nebo dostala jenom do svalu. Přitom jsem si myslela, že mířím jako dobře, že ji jako zasáhnu správně tentokrát. Jo, ale jako něco tam je, ale... Podíváme se na to. A uvidíme. Tak, Kelly nám tady stupuje tu lišku, která je samozřejmě špatně trefená, ale tady je sambar, čtyřkový na 180 metrů. Tak, dostala jsi to dobře? Já, jak říkám, fakt si musím nějak jako rozehrát, protože
mi to teď dělá strašný problém trefovat ty zvířata. Nevím proč, ale nějak jak jsem to delší dobu nehrála. No tady bude ten samec od té lišky někde schovaný. Johle, tam leží ta liška, tak dobrý Kelly, už nemusíš stopovat. To sambara vidíte, jsem trefila opět špatně. Možná jsem mířila moc dopředu, že jsem trefila zase sval a ne tu plíci. Zatím se nic neobjevilo tady. Tak si vyzvedneme alespoň tu lišku. Sambar bude špatně. No, nevadí. Tak, jsem zvědavá, kam jsem jí teda trefila. Protože já jsem myslela, že tady tu trefím dobře a já jsem mířila moc takhle do strany. Měla jsem mířit víc doprostřed. Jo, nakonec to teda taky dostal, ale špatně, ale tak jako převezmeme si ho. Pořád běžíme pro toho sambara, už jsem si zaběhla docela dost daleko. Tady ještě na mě varoval nějaký krokodýl. Takže nějaký sedmičkovej, ale utek mi, takže bohužel. Jo, křepelka. S tou tam mám, myslím, taky nějaký, hele, nějaký úkol. Ale to si nechám na jindy. Jo, hele, a tu jsem trefila na místě, tak alespoň něco. A tam ještě nějaký samec. Ale ten mi uteče. Už ho nevidím. Nevidím ho vůbec. Jo, tady. Čtyřka. Škoda. Nevadí, ale tady si sebereme tady toho. Dva tóny a je špatně střelený. Já jsem ho trefila takhle do těch zad dokonce. Já jsem myslela, že to bude někde tady u toho krku. A bohužel, hledáme pro tu samici ještě a budeme pokračovat dál. Tak, to je tady nahoře. Tak. Zrovna samici trefím dobře. To jsem také trefila úplně celou takhle. Jo, to je jelínek vepří a si říkáš, že to má jinou srst trošku. A on tady, mě se strašně pletou ty sambaři a ty jelínci. Nevím proč, ale ty samice se mi takhle strašně pletou. Tak bohužel. Mohlo to být aspoň bronz. A tak samice. Kdyby to byl nějaký pěkný samec, tak by to bylo horší. Hele, tady je nějaký sedmičkový krokodýl. Nevím, jestli je zase za nějakým horizontem nebo ne, ale zkusíme to. Ne, to tady bylo do stromu asi. Dobře, nevím teď. Nevím teď vůbec, kam to bylo. Ani jestli jsem ho alespoň nějak trefila, ale zatím prchá. Tak ten to asi rozdejchal, jako nic. Jo, přepelka, takže asi máme smůlu. Tady je teda dvojka nějaká. Ještě za stromem. Ale tak nechci se mi čekat tady na tu trojku, tak asi zkusíme tu dvojku. Jo, hele, ten to měla na místě. Teď jsem ztratila tu trojku, dobře, nevadí. Oni ty prasata jsou strašně rychlí, oni hned utečou prostě. Každopádně jdeme s... Hele, my jsme trefili toho krokodýla, to vypadá, akorát nevím, jestli ho najdu, protože vůbec nevím, kam běžel. Jedině Kelly, jestli by nám ho vystupovala. No, nějaký sambar tady, ale ten je za stromem. No. Jo, taky padnul, takže dobrý, na mě dochází náboje. Ty zarze. Jo, to je ta... Tak, asi, tak nebo to je jedna sedmička, tak teď nevím...
otázku, jestli je to jiná sedmička nebo tamta. Ale myslím, že to bude jiná. Teď nevím, kudy se tam dostanu. Jestli to budu muset tady celý takhle oběhnout. Takže tady máme to prase a hned vedle sambara, takže se převezmeme. To krokodýla nemůžu nikde najít, takže asi za ním běhat nebudu, je to škoda, ale to se dá dělat, nemůžu ho nějak najít. Tmavě hnědá dvojka, teda 67 hodnocení, je to stříbrnej. Jo, ale kousíček chybělo, mělo by to přesně na srdce. A ještě tady se teda převezmeme to sambara. Toho krokodýla nikde nevidím. To jsem tam pobíhala sem a tam. Dva tóny taky. Jo, měl to hezky do plic. Jen tak skoro to měl do páteře, takže bychom to zase střelili špatně, ale dobře. Dopadlo to ještě dobře a je to bronzovej teda. Hele, tady máme další klokany. Tady nějaká šestka ve střehu. Tak, jak jsi to dostal? Jo, asi dobře, protože vypadá to, že padnu na místě. Každopádně já jsem si tady splnila další úkoly. Nevím, proč se mi to dneska teda takhle seká. Nikdy jindy to nedělá. Budu se muset ještě potom podívat na nastavení. Ještě trošičku a pohrát se s tím. Jo, počkat. Máme společnost. Tak jako nic. Ještě mi dojdou náboje, takže on stojí také naproti mě a já se do něho netrefím ani jednou. Tak to je super, no. Tak, to se moc nepovedlo. Tak, ukaž se. Jak jsi to dostal? Jo, přímo do srdce. Takže dobrý, je to stříbrný, 285 to hodnocení a barva šedá, takže super. Tak alespoň šestkovýho klokana máme. Tak, já běžím směrem k těm prasatům. K těm jejich zóně, kde jsem našla prvé nějakého toho světlýho, nevím si, albí nebo růžový. A našla jsem tady ještě Axise, to je třída 3, tak proč se ho zkusit netrefit? Tak, alespoň dva, hle, ještě nějaký jeden se tady vyskytnul, tak ten byl někde schovaný. Já vím, že tam byla ještě dvojka. Jo, a ten byl teda taky hezky. No, nedá se nic dělat, každopádně nemáme ani jednoho. Ah. Jo, jednoho máme. Takže super. Tak, než si převezmeme ty Axise, tak tady mám to stádo těch prasat. Ale teď nevím, jestli je toto stádo. Protože tady vidím samý ty skvrnitý. Podle mě by to muselo být samec a tady žádného jiného samce nevidím. Jedině, že by byl ještě schovaný nějak blbě za těma samicema. No, takže teď nevím, jestli mám zkusit trefit tady tu samici a až se zvednou, tak ho uvidíme. Nebo nevím, jak to mám jinak zkusit udělat, ale tady nějaký samec. Ale to mi nepřijde moc jako čistě bílý. Zkusím ještě tam namířit schválně zbraní. Ten má podle mě fleky taky. Ještě tam něco leží za tou samicí a to nemůžu teda zaměřit teda. Tady takhle zatím leží ještě jedno prase. A to nemůžu zaměřit, jestli... Ale to možná vypadá, že to je ono. Zkusíme to? Jo. Tak. Hele, něco tam máme a vypadá to, že možná ten světlej kousek. Tak uvidíme, hele, jdeme jako první tady pro ty Axise. Ty jsou někde, podle mě... Jo, tady musí být.
Jeden leží, myslím, jo, tady a ještě někde bude ta samice. Ta musí být taky někde poblíž, protože taky byla dobře trefená. Jo, ta je tady, jo, už ji vidím. Takže se převezmeme jako první a půjdeme si pro ty prasata. Jo, skvrnita, hle, zrovna se drbala. Zase kousíček chybilo a měl by to do srdce. Tak a ještě tady máme tu samici a jdeme si pro ty prasata. Vypadá to taky, že to dostali obě dvě, i ta samice, i ten samec, a doufám teda, že to bude zvláštní srst, buď ten albín nebo tak. Tak, samice a jdeme teda pro ty prasata. Tak, jsme tady u toho prvního. Chci se ho vyfotit, ale zase leží takhle u toho keříku. A uvidíme, doufám teda, že to bude nějaká jiná. Jo, hele, růžová, super. A my jsme ho trefili do hlavy. My jsme ho trefili do hlavy. Já myslím, že stál z boku. A je to samice, takže teď já nevím, jestli je to nějaký vzácný. Jo, takže vzácný to je. Škoda teda, že to dostala ten mozek. Já myslím, že, jako, že mířím prostě jinak. Tu hlavu jsem tam vůbec teda nějak neviděla. No každopádně si ji vypreparujem, protože je škoda si ji nenechat, i když teda hod špatně střelenou. Nedá se nic dělat. A jdeme si teda ještě pro ten druhý úlovek, to bude taky nějaká samice. Ta to dostala dobře. Tak zrovna se nacházíme v trofejní místnosti. Úplně nově založené, protože nemám ani jednu teď, takže si tam dáme to prase. A ještě, co jsem hrála jako soukromně takhle za kamerou, tak jsem trefila strakatýho sambara, takže si tam umístíme oba dva. Nechci to dávat úplně dopředu, protože do tý, jako naproti tomu vchodu si chci nechat třeba pro nějaký diamanty nebo pro nějaký jiný úlovky, takže prase klidně můžeme dát sem. A ještě ten sambar, kam se nám vejde. Kde máme nějaké místečko na něj. Nevejde se třeba sem? Ne, nevejde, dobře. Tak se musí vejít, ale určitě sem, sambar. Takže to se sem taky rovnou umístím. Jo, tak, takhle, takovýhle krasavec se mi taky povedl. Úplně náhodně běžel okolo mě, tak jsem ho prostě trefila. A nic víc tady zatím nemáme, škoda, že dneska nepřibyl ten klokan diamantový, který byl troll. A taky, co jsem hrála za kamerou, tak jsem měla pětkovou zdivočelou kozu a bohužel to tady taky nebyl diamant, taky to byl jenom zlaťák nakonec. Každopádně pro dnešek myslím, že tady to stačí. Nevím, kdy stihnu natočit další díl, možná, že už další lov bude z nové mapy, z toho nového DLC a vrhneme se možná na toho tygra, ale uvidíme, nechci nic slibovat, protože nevím, jak se dostanu na natáčení, ale k natáčení dalšího dílu, ale myslím, že už to bude z té nové mapy. Mimochodem, můžete mi napsat, jak se na novou mapu těšíte, co chcete jako první lovit, protože já určitě ty tygry, na ty se moc těším a vím, že to bude docela asi oříšek pro mě je ulovit. Každopádně, jo, mějte se krásně a uvidíme se zase příště. Ahoj.